se uměřili. To vždycky. Takže dneska chtěli tu bylo a požadnu, bože, to by má divný dům, Saši divný. Jo, když jdeme k němu a tady vidím svoji poznávací. No a zádu a tady tohle vidí, se zapadá každého před natáčím dohle videa. To je váš dům, který vyhořel, který vlastně to by tam nikde je opět nějak tím směrem, to bylo tyhle, to je zahra je skvělá, kvalitě to to by si doma to by to je to váš kurva, já jsem víte, kde je to byl dům, pořeši víte, kde je ten dům, kurva. You skin, já jsem nezavřel. To máte v blbě. To máte v blbě. To se je špatná. Neřvi. Já neřvu. Měl jsem blusku, ne? To bylo. Žík, ty jo, co se stalo? Žík, ty jo, kde ten to bylo? Creeper se, jak je to oce? Nevším jenom do komentářů vypěknu, co je to byl pěvý pasta. Jestli to tento rok. To byl do dubnu, za to. To by. Protože jsou teda ty tři data na tohle je strašně divný. Na to by je být na zemi a zničený na fraku. To udělal ten, ne? Ne. Co to bylo kamá? Já taky umíju. To by je. Já víš, že už to pojď mě dikty. No bude to potom. Ještě kameru. Nebo že se to uvěděl, pojďte vole. By já už to až auto pohledal tam. To je nehodně nic jiného. To by je. Mně se to nevíde, jako jdu. Plány? Co znamená, že je pátek 13, ne? To lidi zmíšívá to takže dobře. Tam jsem se užíval, tam nic není. Kam? To byly, to se ještě vidí. Ale, duchu vyjdej. Uru, to se můžu, jak to bylo. To by, to je pak creeper. Ahoj, to mi napostalo. Mě rejkáš, vole, já se ne, to je zase kdy už na vás. Jdete za kuchyně, že... Vy jste tak to určitě někdo tak. Ale dopoje, to asi jde pořád. Tak jsme přijme, co to je, skvělý. 16? Moc nevím, co to zase přijme. Já jsem teď na třej, požabějte si šefo. Já jsem si poskoval celou tu mapu. Tak, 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 tak. Dneska nezavřu a do druhé to bylo, já nic můžeš. Můžeš si dělat, co chceš. Já se nevěkám, jakou fajce. U 5 se vejkám strašně, ale vždycky u 5 Freddy's se vždycky vejkám, ale nějak, to hra Areus, než do hru i já, je dost ráda, plus je to od tobě od mě, že jo, ale to by já jdu do plného patra a tam je někdo vejk, tak to je, či vejk a to by kam, to se. Já nechám všem na číst. Dobrý.
to by jízdí na kole, pokud to by ty jízdí na kole, tak to seš machrle, to by, to by ty cíl, se znamená, spíš omladu mám, to by, teda já má, už není zvyklad. To je ale jiný. To je pak ta ženština, ale. To mi mě se to tady nelíbí. No. Koupelná. To je to bylo, jo, kdyby to bylo, nebo to nebylo. To je ve. To by ty. To by ty. To se líbí. Ahoj, paní. Tu byl váš pokoj? On se uživí a se ten. Já už to říkám. Ale to hádo, kurva. To by... Jste požel to hádo, vole. Mě to ruší. Číslo. Dobrý, tohle jsi byl dřív nejde o tom tu otačku. Je dobrý, já se vůbec nejakám. A já jsem zemřel u vás. Jste dobrý, vy těch šupově tady jaký nic máte. Hej, to by bylo všechny baterky, protože já to potřebuji, vole. Ty už dva jezde, vole. Ale díky postel. Ženě jde ruce. Co to je? Je to jedna ženě baterii, kurva. Šipka. To by jí vidíš, že něco ano, co je půjčeme, kurva se to. To by máš kýče, pokoje. Ty byla kříny, jo, to je vřít. Vole, co to je, vole? Kde jsou klíče? To pokoje tajemnýho. Vole. Ještě nějaký, vole. Zácony. A jedno tak. Drži, je to mý, vole. Nazdra, vole. Má zakrý jsem ruchá. A dvakrát ten mou postavu. Kde jsem byl? Ne, nebyl. Je tady nikdo? Halo. Halo. To je zloženská. Já vzadu. Hej, ale je to otevřený. Halo. Kdo to byl? To by, to jsi ještě nebo Jeff. Já se, já to udělám pedra, co je tohle. To je sorry, pitomý, vole. Jdu někdo? Dobře. Dobře, já jsem to bylo. Už ani mě nekuje, ale to je tady řeží u to bylo. To by je můj kamarád, tohle je jeho dům, vole. Káš na vás, vy duchu. Kurvy. Tohle je můj dům už. Já jsem se poupil, vole. No, kdo je tu? To je můj sejvás, vole. Za vás, ty. Bible. Já mám Bible, vole. Já mohla. Bible, dveře. Jo. To by jít, když jste to ten co zničil, ten co byl normálně něco jako. Oh, lednice, on nekrká, já se do ledničky nedíval, co to máte dobyť, jo? Ah. Tu máte pod toho Irish Jacka, ne? Hodiny se zastavily. No chle to. Tím jak se jíbu, tak je... To je zváš. To má televize. Hej. Hej, kamo. Kamo. Bude to kuva. Sýť, vole. Už jí tu vidět, ty máš to, jo. Sýť saky. On tak to je dobrý. Já se tím, jak kdyby se ubylo, už to bylo. Bože, není to až zase tady stejková kuchyň. To dost mi to připomíná. Pojď se stejku.
vážně to taky páš, že jako tu jako... To by... Co se ještě jí, ty kuchyní? Ne. A... Bodogaj se, dost už. Ale ten stůl tady nesmí být, ale... Že můžu se posadit. A, nosí křeslo. Dej telefon, telefon, telefon. To já to tady řežu u toho. Mně se to osadní líbí. Tady jsou skříně. Myslím si, je. Ubývacím pokoji, co? Ne, jak se to zvedne? Tohle co? Tohle je... Bože, tohle... Tohle je chlán, co je to? Ouš... Ten zemřel pod tím. Co je smětka? Kamu to je zemře u toho? Kamu? Luky. Tak to je jo. To by takové sečení to dá skanář, že seš to až u kuzin všude. Jo. A ty to máš u kuzin všude tohle. Hej. Komici, můžu si začít? A. Kurva, ta posla se může nic dát, nebo co? Zase mě to bude jadovat těch minut. Co tady máme? Kresby, fotky z Jumpa. Hej, to by... Ne, nevažej sklep, jo. Jsem si myslel, že posláváme ježíc sklep. To je vždycky posláva IB, ne? Teda ženská. Tak si máš. Skvělý. To byl můj hřeb ducha. Do prdele se jako tohle, děláš si pedo to by. Ano, tak duchoviny. Jasný do mě. To byl kotí kubama. A se nečíká nikoho, že to není dobré, ale není to není ty kuchyní. Kuchyní, ale to je to... Fejá, minič, tady se všechny řekl. Ty dveře. Zavři jednou se zase, ale... Bože, ty jediný, co si... Můžu to tady dobují, já to nevím, to hej, můžu asi. To je to bylo. Jako se potřebuje na jednice. Můžu si jistit ten tobe, který přežije všechno mi. Tady jsem byl? Ne, nebyl jsem už. Ne, tady jsem byl zase jsem či nebyl. Můžu jít usnout, ta posled je skvělá. Je tady nic ve skříní. Tady je otevřít. Skvělý. Hej, dobrý, můžeš na ten klíč? Já teď budu hrát ten klíč, ale budu hrát. To by pošlo na ty nějaké jibky. Jako, to by. Taky prostě se musím se. Ty vole, jako je to můj dům, ale do dělám jenom jen. Tohle nejsou můžu schovávat. Nemoc. Zase si můžu říct, že... Paní, chci se tady do těch mých očí, vole. Na zobí, vole. To by, máš tady nějaké sekery? Nechci si koukat ven. Ven, půjdu domů, ale... Já už tady chodím už ukuzit, to je to jeho do mě. To by, co jsi tady venku? Au. To by, co to bylo? Jeffe, ty chodíš tu bylo na šivu moc, ale... Jeffe, co jsi tady jaký? Já nevím, že to je, ale já vím, že to jsou nejlepší kamoši, ale... Já už jen kde je venek. Kurva se to slyším. To je venek, ne? Musím jít na venek. Tak já jdu pojď, to by...
Já jdu na půjčku. Tu a tohle se stá, to by? Vyjde někoho z okna. Komu se stane, už to nevádí? To je to by, nevím jaký řo. Je to by, ty ten sakrák, toho se ještě nechal. A nemůžu jí zjít. Víš, že jsem myslím, že potřeba, že mám zvrátce, já to i do odskoku. Nýba jde. Dej to by, já musím jít do jisté domů. Pěkný. A do já se nepůjdu. To je jako, si myslím, co se teda do já na ten půjdu. To by, je tu jas? Musím to bylo po jas. Už by bylo, to bylo jas. Jestli je tu jiná. Se jde na město, tak to by jak můžu ani běhat. No, byla paní. Myslím. Dobře, vůbec asi nic, já jsem nic. To je kopec. To je to, co tam chodíš na nákupy, no co? Švěsla, hosty. Je to by, mě už tak musím. No. Kamo? Tohle se stá? Půjde jak pes, ty. Pojmení, to by to se nechtěl. To zase dívám se mnoha. Tak se to nemyslel, ale to je zase jako... Hej, dobrý, to bylo zase, to je zase tady. Hej, to je sedmenský les. Kdo jste? Co jste? Víš to, kde je, víš? Víš, to je tady učení obyvatelé. To by si se užíval, viď? Kde je to vidět? Usekundáva. Kde asi týká je ta usekundáva, co? Oni nikdo je... Bývají, běžte do prdě. Já se neheknu. Že to bylo hejk? To bylo hejk, že to bylo hejk, co? A jo, už tím brání s tomu. A tady je celý ten obchodák, který je. Ne, já celý město. Já, jo, je podělaný. Kvůli za mé velký špatný. To by já asi bu, to by domů asi, ale ta se stěna zpět. Ta druhá je tuhle tu. Hej, jste to žil? Byl se stají ta do vzduchu a se celý do nebe. Nevím, že co to bylo. A se mám více na co. S vámi se Felis. Určitě tak bude. To je to vej? Jseš to tady? To vej? Živé! Se jmenuje Aleš Děku. Já vím Děku. Já říkají, že co se mu tady je, se vole. To říkáš, bude, jak ten se dlouhej. Jak ten se dlouhej, pobava? Když to by? To je velký les na pozemku. To je kulízí. To je takový les pěkný. Až ho se můžu schytit. Ale já tady žil s mám. Škoda. To by se nezabíjelo, ale to by nebylo do PlayStationa. Kámo. Je to sem. Kde se nacházím? Vlkanec, pohodě. Jen do kus pekla. Stejný ví, jak je ta zvonita. Je to tak tak k tomu metodu, určitě. To by, to máš určitě, jsem to jen to dva, nevšej. Vždycky se nebylo to jen to dva. Už vůči blbě. Já... Ej, ticho se nejde.
Máš svůj vlastní jmen? Já už můžu jich vidět. Co se tam děje? Já už můžu jich pomalení. Baterka mi vybrne? Nemál? Teď už jsem nevěděl. Mení baterka. Co to jsou za ženská? Ten nezemřel. To ještě je fajná smrtel. Ne, určitě, vole. Já nežu, vole. Já se jeknu. Ne, já jdu z toho zabečné. Kde je město? Kde je jaká dálnice? To je ze níž dáhání půjčí. Já, vole, za dálnice na toho dálnice. Vole, jak dlouho ještě mám chodit? Co je sklep? To mi teď je nic nebude. Co je sklep? Ten... Barec? To bože. Jo, Alex. Já šel kemp po 4 minutách. A co bylo, to bylo. Jo, je jenom kempu. Jo, je jenom místní. To bylo jenom nikdo. Já jdu. A co to je s tom? Taková, no má jen taková srká. Půjdu rychle, než by se měl. Musím, a ty výváč, to je jenom dělat cestu, po které jít. To je to tady hovno. To je žádná cesta, po které jít. Vynumovní tělo, týře, se musím zastavit, to je prostě kyně. To bylo co bá do té minuty. Mám co zařídit? Nemám. Takže ještě 3 minuty. Ještě 3 minuty. Tohle to je docela už. U to bylo, jsem zůstal po hodě. Jen u to bylo, jak je to vole. Obchodí jako tam kadení. Tam potom jedou všichni. Ale ty mi posledy, u to potom jsou. Stejně to tobě do mě. Nechoďte, pojď. Pojď s tomi. Dost. Je jen. Díky bohu. Bohu jsi neviděl jena. Ty bohu ještě více těch jenů. Těch 2 minut. A já to zase, že úplně mě to bylo. To je skvělý. A kdyby se ještě pořád tady, to se mám cestu. No nejíbu se. Kdo se jíbu? Kdybu se nejíbu, tak já budu jen se s tím. Jo. To byl vždycky tu nejík tohleto. Jo, užas. Nejíbu to. Dopadne, já se vždycky řeknu toho. To je jak frasko. Je to chůřišný, nesmůžu nikdo. Chůřišný, nej to až chůřišný. Paní, víš co se dělá? Bože, je za mnou dítě. Je, nemůžete vidět, ne? A nejsi ještě dole. Tak běž do bíče. Víš, že dá ode mě. 2 metry, jo. Víš, co jsou 2 metry? Nevíš, tak. Dole. Já jsem mu tu živé ten covid, ne? Ale pořád ten covid jako řádí, ale... Kůže jsem se ještě ve kurak. Co to je pak? 9 dní... Uuu, to je vlastně nějaký.
Takže to jsou jistý. Jo, skap, pocela, super. A jo, se... Už nějaká sáda, mamo. Je fakt mamo, i co hrát, co ty vole. No, tak to je asi nejde, kurva. Kokec. Kdo prdele? Já už jsem... A tak to je vynikl, že? A pak tady pověn kanec, vole. Divoké prase, no. To by bylo masíčko. Není s tím, vole. Kdy to je dítě? Nicení. Na fakt nicení. Se skončí tady to utrpení. Jo. Krpení. Tohle, unou. Tohle, ta kamera učí. Jaký až by? Skateboard. Já to jebu. Já to jebu! Nik šupa. Ne. No, že zůstal u toho je dobrý plán. A jsou jiné, to by. Kamo. To si děláš prdel. To si děláš prdel. To zase mu to bylo do mě. No to já vám se, já zase mu to bylo. To jako, já sliju. To by. Ten dům je chráněný. Ten dům je chráněný, ale. To zase mu to bylo. Bodo hejspe, ale. Vím, kde to bylo domů, ale. Že tam... Tam něco bylo, že jo. Tady se něco vidí, to jima. Kde ty jsi si? Čekej, něco to bylo domů, mě to bylo, ale... Ten buchy dál to bylo domů. Já vám to ukážu, co tam domů tě je, jo? Nic. Nic není, jo? Tady nic. Tady se můžu tady. Tady? Není nic. Tady, tady vadí stanovat. Tady, nic není. A když půjdu tady, nic není. Můžu z tady já vám říkám, že tohle je divný. Já jsem se tomu tu byl, jméno, já jsem se tomu tu byl, vole. Já jsem bugal, ne? Tady se zavřu všechno, ne? Komu už nic začíná, ale ten čas se to bude bál. Díky, že jsi to zabokl. Děkuji ti moc. Jo, dalším. Ty vole. Jsem se díval, no, co je, no. Hej, můžem do dečíst těch 18 minut? To je dobré. To by, to je jeden můj kšenství. Tady, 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 tady. Já se budu ještě pořád dokázat, co to udělám. Zůžu, asi nic. Tady jeden se pí, já jsem to pořád dokázat. Pořád dokázat.
Ah, é, porque o tabu é cena bíblica. Ding time. É, porque também é o que se faz aí. É o que se faz mesmo, né? É o que se faz aí. Vou puxar Jane? Ei, dá Jane só espanha. Exato. Deve ser que tinha que ter um minuto. Eu vou puxar o bilhete. Tem que ir, e já te vi eu. Assim, ah, é mais dolcinho. Aí já dizendo, já está muito bem lá, pô. E eu venho com ele. Não, já é normal. Valeu. Eu dei todos os bilhados lá. Não tô acordado aí. Talvez isso escreveu cheque, não. Eu tenho nem trampo pra mim. Hoje já é outro. Se eu der bem certo, eu tô bilhado. Sou do bio. Puxa, eu não sou desse nisso, mano. O que você tem o belo? Esse do belo que tem isso aí. Puxa, bem, bro. Se eu confiar, ficou aí dando chão. Ai, que meu joelho de sangue, viu? Oi! Tanto se sei bugou, até bem assim, ele deu assim, então essa de sei. Então eu vejo desguiado. Nesley, mais um santo. Ei. Aqui, não, para lá. Bugou esse meu. Eu não sei, olha aqui, olha isso. Bugou! Mano, não sei muito. Tem que ir lá no mesmo que eu tô. É o Ken? Vou deixar zoar. Escutei. O snu já é. Já se perdeu? O snu já é. Foi um recorde. Ai, que raiva. Zoom in, zoom out. Scree, I can scree. Ninguém já entrou ali na posição. Este é muito meu, eu também como um bicho. Tá, tem bicho. Sai, tá aqui, tá bom. Tá tão bonito, não? Nenhum gênio é essa. Scan. Tojiku. Ku, na ku. Mas não dá só dan dan tozo.
To není Denum, jo? Denum je... Užijte ta socha, co je pás. Jo, vy se socha, no tak to jo, to potom jo. Kde se ten... Kan... Jsou to obět nějak, no. Jako jim měl asi dvě mouchy, ne? Jakem? No chudá, žu. Tam je ten, to byl dům, viď? Nikde. Bože, a já se asi jedem. To byl asi opět nějak, kolem jo. Byla se mnou. Byl to byla ještě chvíli kilometrů. Zdejí, že jen to bylo. Ježiš ne! Oh no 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 no. No, we are going again. No no no. Je to tady ze místo? Tady jsou ty ritualistický diventi. Tohle co? Oni nemůže obětovat jako... To je kuň? Obětovaný kuň. Šmejdi. Ty mám to... To víš, že jsi s ním hrát na autra z toho a... To je to pak... Chudáci ženy. Tohle byly co? Ženský? Vy si hrajete fakt žádná útrast. To není možný. Ten musel nějaký... Nevím. Do toho určitě není. Už není ten zl... Wait. Já už to asi vidím. Oh, kurva, je to satanistický. No to je skvělý. Ten jsi už byl, myslím, že? To jste asi nevěděl, já jsem už nevěděl, když jsi slyšel. Asi nevěděl, jsi si i ty byla žalovko, vole. Hej. Tak kdyby jsem se o to já mu vyfotil, tak bych si řekl, jo, tohle je moje auto, a další, ale zase nevím. Její vouda. Ne, to bys... Ne. Takže jdu nic. Ten je opravdu pivo. Pozor. Ten je opravdu pivko. To by já se chvíli. Hej, kamo, jseš tam? No. Pojďme svec. No, vy jste myslec. Vlastně, počkej, myslec, mi není nějaký pilon. Co tohle je? Ten je prostě nevidí a jenom se točil. Aaaa, jo, je to pilon, bum. Já myslím, že se říká z toho, nevím, že ho budu. Vždyť to byl dům, já už nejpůl vidím a... U to bylo to bylo vlastně klidu. Viděl jsi to, co já. Můžu vám pomoct? To je sama! To je sama, ne? Když to mám... Slavej tunel. A... Tohle je svatá. Co to je? Co stá? Pišná. Má ten výhled. A tak to může bychu žít. Počkej, močál. Močaj, jestli by močal je to. Já budu tak se rozkvět. Pojď může, pojď může, můžu. Bum. Sejnu, ne?
Jste jezení snad? Než dole má být duchu realistický městečko, ale to je zjišťovat, co to je realistický. Je už chyba, čtej ti. No já zabývá tě jenom udělat. Jasně, jo. Super výjak, tohle. Pošel zase nebo se na co dějí? Tak, minu. Uvej. Já už vím už nějakým dávným hlasem. Já už si bavím, já paní na... Můžu říct, kde je kurva město. To je? Kurva, co to je? Moment, to je byl nějaký... Ne, to byl hezký dolarník. Jo, našel. Co to je za hoď? Mě zajímalo. Oh, ne, to je hoď. Ne, nic říkaj, jaký je to lá, okej, okay, lá. To je lepší, že jako proskoumáš, já nevím, že vidět. Kde je stůl? No, ale tohle jsi si trochu zbrázil, ne? Co teď dělá velká loď? Oni neříkej, že taková velká loď. Chtěl to dobit s chrbrem, nebo co? To je vypadá jak menší. Jo, nevím, kam. Ojej, nic... Jo, fakt, co je ty menší? Co to je? Zahoď. No, řekni mi, co to je zahoď. Všechny jsou mi okolo. To je nějak přibližuje, a to si mi dárka nejví. Takže tomu jsem nepomáhaj. A je má kameny. O, ne, ne, nic zblízka. Přijde lidě. Proč rozbitá? Nejví kousky. To je ten svůj lidi. Kamu, my jsme měli i loď? Co si veluju. Půlka ty lidi. Tohle je děsí, když vidíš. Tak to je bylo ještě noční mluvík z tohohle. Fakt. Spokáží se. Pozná mý lidi a... Že může to... Víš, jako je tak cestovou mější. Jo, musím to, ale já se to musím vejš. Čekám tohle, tohle si vidět. Co se ty lidi. No, hned bych odešel, i hned. Ne. Ne, dobrý. Zase kuchl. To se vidí loď. Moc pěkná loď. Zničená tady. To je nějaká třípilová loď, nevím. Co by tady loď dělala, dítě? Tohle je samý les, ne? To mi říš, že nějaká tady. Co nebo všechno tady paří? Kde vlastně je? Co on bavuje? Co je kdy? No za teleportace! Aha. Takže já budu vlastně zvonit. Tam bylo sáče tady textu. Nebo tak. A kudy já teď? Je to tady po tady, to je.
Já si jež to pěnec k tomu. Viděli se hoď. To by se zase není vidět. Protože to bylo zase mohli. To mi to ještě potřeba. A kajáru asi. Já to vůbec neznám. Mě prostě jdu po žrabí. Že já můžu jít, jo. No a nic tady můžu skvělit. 35 minus zadačí. A nic to tady nedá, tak jdu. Je to krátká. No, ale když jsem takhle, kdyby za sekund čas. A to je to zkusím ještě jednou. No. Mačom elfu. Dobře, nejde nic mě. Tam mají, ne, to jsou MMS, ne? PS, jo, ale takhle. Ne. PS. Hej, já nevím, já nevím, ještě, klidu. Je to zase konec, že se nic dělá. To je dík. Bude se jít něco ještě? Můžu se už tom skončit a nic jiný nebude. To se mi jasný. Že jsou tam... Si už... A to je druhý den, je to. To je to. To je teďka bude voda, ne? Třídíme voda. Už je budovat. A jich aby pomohli tak víš, co to bude. To může. Ani jak se mohá jich sušit. Takže ještě nová. Pustíme to dál, nebo ne? Já se s tou výkladem. To je co? Uvyhadla. Nyní. Tak jdu do... A je fakt? Vím si to. Je to už bylo, tak je to, ne? Ne. Kde se výhledy? A to je úplně pízdy. Nebo to. Uči hodě. A to mě to pozdy. Vím jasně. Začnou... ne. Chvá, vím, to je zbyhle, já si to se mnou na hlubu. Pilot.
No tuk. Jaký pilot, no tuk. Tuk, co to je? No tuk. Máme jaký dobře. To je velká loď. Říkám, jak Titanic, no. Já jsem takový mrzdí, že tohle je jaký. Všichni jsou druhá loď. Já ještě po zemi. Jo, já se taky kusy dal. No, bys nechtěl říct. Bych chtěl, ale souží. Tak to je zlepý, jo. Hej, to bylo, že si soužívám. Čus.